Vrťapka a Halloween. Mr. Pumpkin z amerického městečka Ghost Valley měl na Halloween před domem vždy nejkrásnější dýni ze všech. Letos mu ale uprostřed halloweenských radovánek zmizela. Komisař Vrťapka je vyhlášený i v zámoří, proto ho Mr. Pumpkin nechal hned přivolat. Kdo ukradl dýni? Kam ji schoval? Pomoz Vrťapkovi v jeho halloweenském pátrání. Oběť Mr. Pumpkin. Ukradeno, ztracená dýně. Podezřelý. Zombie Charles, kostlivec Twiggy, duch Elvis a upír Michael. Nápověda 1. Jaké písmeno obsahuje zlodějovo jméno? Vrťapka nejprve vyslechl lišaje smrtihlava, který kolem něj stále poletoval. Vybarvi jeho křídla podle pokynů. Ukáže se ti písmeno, které obsahuje zlodějovo jméno. Za jméno považujeme název převleku a vlastní jméno. Kolečko černá, čtverec bílá, trojuhelník hnědá. Nápověda 2. Čím si zloděj svítí na cestu? Odpověď. Objevil Vrťapka na hřbitově. Najdi všechny pomníky, na kterých hoří právě dvě svíčky, a z jejich nápisů opiš druhé písmeno. Začni vlevo nahoře a pokračuj po řádcích až k poslednímu pomníku vpravo dole. Nápověda 3. S kým si zloděj právě povídá? Tenhle nápis objevil Vrťapka na hřbitovní zdi. Ukázalo se, že je to šifra. Dokonce sám Vrťapka si s ní lámal hlavu dlouho. Proto ti maličko napovím, jaký máš luštit. Nápověda A, K, S, A, M, I, T, 5, 1, 3, 2, 4, je maska.
Nápověda 4. Vrťapkovi při vyšetřování velmi pomohla zvířátka. Doplň do křížovky správné názvy všech zvířat, která najdeš na hlavním obrázku, a tajenka ti napoví, kde je schovaná dýně. Oh, my God.